Během čtvrtečního dne očekáváme výrazné zesílení větru na území Česka. Pozor, nárazy větru se budou pohybovat až na 90 km v hodině v nížinách. Na horách očekáváme intenzitu orkánu, to znamená 125 km za hodinu. Nebudeme v tom sami. Silný vítr očekávají také v Evropě západní a v Evropě severozápadní. I tady nárazy větru dosáhnou rychlosti až 120 km v hodině. Na území Česka zpočátku čtvrtka ještě mírný vítr, postupně ale bude od západu docházet k jeho zesilování. V nížinách počítejte s nárazy na 90 km v hodině, v horských oblastech potom vítr dosáhne rychlosti až 120 km za hodinu. Sem tam si ještě objeví nějaké srážky, ty by měly být opět intenzivnější během odpoledních hodin, kdy počasí u nás začne ovlivňovat frontální systém. A tak se připravte na to, že se budou vytvářet četné sněhové jazyky a závěje. Během večerních hodin by ale sněžit mělo až od nadmořské výšky 600 metrů nad mořem, jinak bude pršet. Pro pravidelné informace o počasí klikejte sem.